Říká vám něco zákaznický servis západočeské energetiky? Neříká, ještě jsem tady nic neřešil, takže jsem ještě nic nepotřeboval, tak jsem se na nic neobracel. Nevím, neodpovím vám, protože o tom fakt nic nevím. Ne, já bohužel jako takovýhle informace nemám. Západočeská energetika neustále zlepšuje poskytované zákaznické služby. Jejich cílem je zjednodušení kontaktů zákazníků se západočeskou energetikou a úspora času spojeného s vyřizováním požadavků. Zákaznický servis má nepřetržitou 24-hodinovou provozní dobu od pondělí do neděle, včetně svátků. Telefonický kontakt může významně přispět ke snížení počtu nutných osobních návštěv obchodní kanceláře a tím i k výrazné úspoře času klientů. Takže asi takhle. Zákaznický servis západočeské energetiky, Lukešová, dobrý den. Tauchman, dobrý den. Já mám takový dotaz. Já jsem slyšel, že je možný vyměnit jistič, který máme doma, za nějaký menší, aby jsme nemuseli platit tolik za elektriku. Co je na tom pravdy? Ano, je to možné. Můžete si zajistit elektroinstalační firmu, která vám vymění hlavní jistič za nižší hodnotu. Stačí jenom, když nám nahlásíte dopředu porušení plomb, ta firma vám potom vystaví přihlášku, kterou vy nám buď to osobně nebo písemně pošlete do obchodní kanceláře a my vám tam pošleme našeho montéra na zablombování. A to když přijde ten váš montér, nemohl by to zařídit celý sám? Ano, je to možné, můžu vám nabídnout naši dceřinou společnost Enerfin a ta by vám vyměnila ten jistič i vystavila přihlášku. Stačí jenom, když mi dáte telefonní číslo a já vám tam tak do 2 dnů pošlu montéra, nebo zavolám vám a sjedná si schůzku. No to je bezvadný, čili já bych nemusel skánět řemesníky, to je nádhera, a nemusel bych nikam chodit. Tak fajn, já vám děkuju. A pište si moje číslo. Tak vidíte, vyplatí se nejprve zavolat. Pokud zavoláte zákaznický servis západočeské energetiky, vyřídíte celou záležitost z pohodlí vašeho domova a zaplatíte pouze poplatky za telefonní hovor v ceně místního hovorného. Myslíte, že byste na takovýhle servis mohla volat nepřetržitě 24 hodin denně nebo třeba o víkendu nebo o svátcích? No tak to je asi v souvislosti s nějakýma poruchama, že jo? Když se něco poruchá, tak to by mělo fungovat asi nepřetržitě. Mám takový dojem, že je to nepřetržitý provoz. To bych i nerada rušila v noci, ale zřejmě pracují stále. Ne pro zákazníky. Ajajaj, no tak. Víš, že si Pepa nechal na chalupě udělat nějakou víkendovou sazbu? No to nevím, ale tak zavolej na zákaznický servis a můžeme si ji nechat udělat taky. A teď tam budu volat, teď tam určitě někdo bude takhle pozdě. Jsou tam 24 hodin denně. Hele, zítra je sobota, pak je neděle, já to nechám na pondělí. Jsou tam o víkendech, jsou tam o svátcích, zavolej tam teď. Povědali, že mu hráli, já to zkusím schválně, jo? Schválně. Dobrý večer, Západočeská energetika, zákaznický servis. U telefonu Petra Ajhornová. Dobrý večer, tady u telefonu Pelikán. Prosím vás, vy vážně pracujete takhle pozdě večer? Ano, zákaznický servis funguje nepřetržitě. I v sobotu a v neděli? Ano, i o svátcích vám rádi zodpovíme veškeré dotazy, nejen ohledně plateb. Můžete hlásit i poruchy. No to je neuvěřitelný. Většinu vašich požadavků můžete vyřídit i z pohodlí svého domova. Nejde jen o nahlašování poruch v dodávkách elektrické energie, ale vysvětlí vám kdykoliv případnou nejasnost ve vaší faktuře, v cenách elektřiny, zaktualizují vaše osobní údaje, zavedou inkasní způsob platby, přijmou odečet elektroměru, změní sazbu a poradí s výběrem té nejvhodnější pro vaše odběrné místo. Uvítala byste takovýhle servis v případě, že byste s nimi vyřídila všechny vaše problémy po telefonu a nemusela jezdit sem na kancelář? To víte, že jo, bych byla ráda. Když byste chtěl cokoliv změnit na dodávce elektrického proudu, jak byste to udělal? Jel byste sem na obchodní kancelář? No asi jo, to víte. No jo, no. Takže já zase zítra budu muset jít do těch obchodní kanceláři tady ve Varech, to mám radost. Prosím mě, co by se zase někam chodil, tak tam zavolej. Co mi tak asi řeknou po telefonu? Určitě ti řeknou ty samé informace jako na přepážce. No to je bezvadný, a řekni mi, kde vemu číslo, ty. Na faktuře.
Ano, to je pravda. No, jako vždy. Já to zkusím. Zákaznický servis Záporočeské energetiky Šiman, dobrý den. Dobrý den, Maciška. Dovolal jsem se do obchodní kanceláře Karlovy Vary? Dovolal jste se na zákaznický servis do Plzně, který vyřizuje veškeré požadavky pro celý Záporočeský region. A to znamená, že do obchodní kanceláře ve Vary nemusím chodit a vy mi všechno povíte? Ano. No to je bezvadný. Já bych potřeboval vědět, od kolika do kolika nám platí ten snížený tarif na noční proud. To není problém, stačí, když mi sdělíte vaše zákaznické číslo uvedené vpravo nahoře na vaší faktuře. Jo, vpravo nahoře. Pište si. Po zavolání budete komunikovat se zkušenými operátory a operátorkami. S pracovníky telefonního pracoviště můžete komunikovat ve stejné kvalitě jako s pracovníky na přepážkách obchodních kanceláří, protože mají k dispozici rovnocenné informace o stavu a předchozím průběhu vašeho obchodního případu. No tak to mám teda radost. Tady je všechno v pořádku. A tak ono je tma všude. To jo. Západočeská energetika, zákaznický servis. Roman Kouk, dobrý večer. Švárc, nám nějak elektrika vyplivla, to je tma jak v rance, vypadlo to nebo co? Můžete mi říct, odkud voláte? Z domova. A bydlíte kde? Jo, v Železné Rudě. Zkontroloval jste jističe? No to jo, a při té příležitosti jsem si všimnul, že nesvítí celá Železná Ruda. Tak já bych si navázal telefonní spojení. Jo, dám, ale mě by nejdřív zajímalo, jak dlouho to tak bude trvat. Okamžitě to předávám dispečerovi, takže montéři přijdou za chvilku. Jo, takže já už nemusím nikam volat, vy to zařídíte všechno. Ano. Tak fajn. Kam byste třeba zavolala, když by během dne vám třeba vypadl elektrický proud a přestala svítit světla nebo přestali jít spotřebiče? No tak s tímhle jsme se už setkali, takže já jedním, komu volám, je manžel, on vyřizuje tedy. Čili v okamžiku, když byste znala telefonní číslo na zákaznický servis, který by to s vámi vyřešil, pravděpodobně byste manželovi ušetřila dost práce. Určitě, určitě. Tady ohledně elektriky nevím nic. Ne, to bych asi musel najít ve zlatých stránkách. Sekve 98 tě opakujem, nerozuměl jsem. Zákaznický servis slouží i pro nahlašování poruch. Jeho telefonní číslo najdete na každé faktuře za elektřinu a na předposlední straně zlatých stránek. Využívala byste takový servis? No jistě, ráda. To víte, že jo. Myslím, že bych to využíval. No. Teď jsem se musel jít osobně podepsat nějaké věci a kdyby to šlo, abych sem nemusel, tak bych sem nešel, to je jasné. A ještě jednu radu na závěr. Zákaznický servis vám může poradit o možnosti bezhotovostních plateb za elektřinu. Aha, takže teď už můžu skoro všechno vyřídit po telefonu.